Čerstvé sýr je kategorie sýrů, které se vyrábí z kravského mléka a ta základní technologie spočívá v tom, že do mléka přidáme bakterie mléčného kvašení, jsou to mezofilní bakterie, které nám rozkládají laktózu na kyselinu mléčnou, okyselují to prostředí. Čerstvé sýry jsou sýry, které se vyrábějí sladkým srážením, to znamená, sraží se mléko syřidlem, následně se teda krájí na zrno, které se nějakým způsobem vytuží. Ta nabízí čerstvý sýr pod názvem kotič. Kotič je vlastně i ten původ sýra, který pochází z amerického názvu tvarohu. Ta jeho technologie je zajímavá v tom, že zrno se vyrábí z ostředěného mléka. Mléko se tím technologickým postupem zpracuje, vyrobí se sýrové zrno, které vidíte v téhle podobě, a to zrno se několikrát vypere. To praní znamená i odstranění laktózy, to znamená, je to jedna část, kdy vlastně likvidujeme kromě toho kysání laktózu tím vypráním. Následně správně vytužené zrno, správné velikosti, které je sladké, mícháme se smetanou, takže ten produkt vypadá zrno, které plave v sladké smetaně, je to lahodné, je to sýr, který se hodí k přímé konzumaci, nejlépe s nějakou dobrou zeleninkou, je to taková jarní svačinka, jarní večeře a podobně.